matematice, fyzice, astronomii, chemii se pracuje s velkými čísly. Jsou to čísla, která obsahují velké množství nul. Kvůli praktickému použití zkrácenému zápisu se používá zápis pomocí mocniny čísla 10. Toto číslo, které obsahuje 9 nul, se zapíše pomocí zkráceného zápisu ve tvaru 3 krát 10 na 9. Na 9. kvůli tomu, že původní desetinná čárka je na tomto místě a posouvá se o 9 pozic doleva. Proto na 9. Kromě velkých čísel se pracuje s velmi malými čísly. V tuto chvíli se desetinná čárka posouvá doprava. Proto toto číslo by se zapsalo ve tvaru 3 krát 10 na minus 10. V případě, že desetinnou čárku posouváme doleva, exponent píšeme s kladným číslem. V případě, že desetinnou čárku posouváme doprava, exponent se píše se záporným číslem. Ekonomové dokážou vyčíslit dluh České republiky, což je částka, která vyjadřuje zadluženost České republiky. Tato částka se neustále zvyšuje, v této chvíli dosahuje částky přibližně 1,7 bilion korun. Všimněte si, jak během naší návštěvy webu tato částka narůstá. Představte si situaci, že vám na účet přijde 1,7 bilion korun. Otázka zní, na jak dlouho by nám vystačilo 1,7 bilion korun, kdybychom každý den utratili 1 milion korun. Výpočet je velmi jednoduchý. Částku 1,7 bilionu korun vydělíme 1 milionem. Protože přidělení dokážeme krátit, výsledek je jasně vidět. bilionu korun by nám vystačilo na 1 700 000 dní. Nyní si ukážeme, jak by to dělení probíhalo pomocí zápisu přes mocniny. Jedna celá sedmdesetin děleno jednou je 1,7 krát a dělím mocniny o stejném základu, proto exponenty odčítám. Výsledek je v obou případech stejný. Samozřejmě práce s zápisem pomocí mocniny 10 je v tuto chvíli výrazně rychlejší a jednodušší. Protože 1 700 000 dní je pro nás trošku nepředstavitelné, převedeme toto číslo na roky. Abychom zjistili, kolik je to roku, vydělíme 365 a výsledek nám vyjde přibližně 4657,5 roku. Krásná představa, co?
Abychom tuto částku vyčerpali, při průměrné délce 80 let bychom museli žít 58 lidských životů neustále za sebou. V minulé úloze jsme toto obrovské číslo dělili. V této úloze od tohoto čísla budeme pouze odčítat. Představte si, že si z této částky chcete koupit nějaké hezké auto. Na auto si vyčleníte částku 1 milion korun. Dále se rozhodnete, že si postavíte za 100 milionů nějaký hezký dům. A nakonec si za miliardu koupíte nějaký ostrov. Vidíte, že koupili jsme si dům, auto a ostrov, přesto na té částce se to až tak úplně neprojeví. Stále máme dostatek. Vidíte, že i přesto, že jsme si koupili auto, dům a ostrov, stále nám zůstává přibližně 1,7 x 10 na 12 korun. Čili stále přibližně 1,7 bilionu korun. Je to kvůli tomu, že ten řád se nesnižuje tak rychle, protože pouze odčítáme. Zkuste si při vašem projektovém odpoledni celou částku 1,7 bilionu korun utratit. Příjemné počítání. Na internetu dokážete dohledat objem vody v oceánech na Zemi. Na Zemi je přibližně 1,36 x 10 na 9 km krychlových vody. Víme, že v 18 gramech vody je přibližně 6,23 x 10 na 23 molekul. Připravíme si 10 litrů obarvené vody, kde každá molekula bude obarvena. 10 litrů je 10 decimetrů krychlových. Pro zjednodušení budeme počítat s tím, že 1 litr vody má hmotnost 1 kg. Jestliže 10 litrů převedeme na hmotnost, máme přibližně 10 000 gramů. Výpočtem dokážeme určit, že v 10 tisících gramech vody je přibližně 3,346 tisícin krát 10 na 26 molekul. Objem vody v oceáne si převedeme na decimetry krychlové. Nyní uděláme jednoduchý pokus. Do vody v oceánu na některém místě vlejeme naši 10 litrů obarvené vody. Počkáme, až se všechny molekuly dokonale promíchají, čili dojde k rovnoměrnému rozmíchání obarvené vody v oceánu. Poté, co se našich 10 litrů obarvené vody dokonale promíchá s vodou v oceánu, nabereme na libovolném místě 10-litrový kýbl. Zajímá nás, jaké množství obarvených molekul se v těchto 10 litrech bude vyskytovat. K výpočtu použijeme jednoduchou trojčlenku. V 1,36 x 10 na 21 decimetru krychlových se vyskytuje 3,346 x 10 na 26 barevných molekul. Otázka zní,
10 decimetrech krychlových se bude vyskytovat x barevných molekul. Trojčlenku jsme pravděpodobně zvládli a výpočtem jsme dospěli k číslu 2,46 krát 10 na 6. Toto číslo je 2 460 000 barevných molekul v 10 litrech vody. I s velkými čísly se dá jednoduše pracovat a výsledky vás leckdy překvapí.